Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 8.12.2020 a já vás vítám u zpráv. V první části se podíváme na Českou televizi, téma je to stále aktuální, a poté přejdeme na zprávy od Boženky Whitingerové, takže jdeme na to. V minulých zprávách jsme se bavili o panu Šarapatkovi, který sám sebe pasoval do role arbitra, určujícího, co je zákonné a co zákonné není. Měl by si pan Šarapatka dávat pozor tím svým věčným negativním myšlením, co se týká paní Lipovské, by si mohl také, a často se to stává, snížit svoji imunitu, a to je v současné době nebezpečné. Článek, na který se podíváme, vyšel na Sputniku. Název je Je něco schnilého v království českém, padlo k aktivitám České televize a těm, kdo za ní stojí. V podstatě působení České televize se věnuje publicista Pavel Černocký, který přinesl svůj pohled serveru Parlamentní listy, v němž vysvětlil, jak patřičný systém funguje. Nechyběly ani některé připomínky z dějin. Na úvod komentáře autor začal otázkou ohledně toho, jak ovládnout lidi a stát. Metody jsou různé, ale nejefektivnější jsou pomluvy, manipulace a hlavně ovládnutí televize a hlavních médií vůbec. Soudruh Lenin to viděl jako elektrifikaci a ovládnutí filmu, poznamenal. Následně novináře zajímá, jak k ovládnutí státu došlo v jeho vlasti. Podotkl, že Česká republika byla do roku 2000 v podstatě standardní demokracií. Poté se však podle Černockého 68níci a jejich pohrobci rozhodli, že televize patří těm, kdo v ní pracují. Dědicové soudruha Kantorka a dítka socialismu zaveleli do boje. Zazněl výstřel z Aurory a Adam Komers s Rumlem, Pilipem a Buskovou spustili. Z Unii svobody v zádech, útok na Kavčí hory a spacáková revoluce se podařila. Legálně zvolený ředitel, profesionál Jiří Hodač, byl odstraněn a mladí revolucionáři zvítězili. Ale jak známo, revoluce požírají své děti. Vůdcové povstání jako Komers byly rychle odstraněni, stojí v komentáři autora. Následně se Černocký zamýšlí nad současnou situací na veřejnoprávní televizi, ale my se podíváme na hlavní myšlenky, ke kterým se pan Černocký vrátil, vyzdvihl, kdo ovládá Českou televizi a Český rozhlas, může manipulovat veřejným míněním a volebním výsledkem. ČT24 ignoruje Trikoloru, zcela demokratickou stranu SPD prezentuje ústy svých poplatných respondentů jako extremisty a téměř fašisty a na milost bere částečně jen ČSSD a KSČM. Stejně jako vedení Zelenkovy ČST vytváří po Orwellovsku obraz nového třídního nepřítele, tedy Ruska a Číny. K tomu slouží neviditelné provázání ČT, Respektu, Šafrova projektu Fórum 24 a agentury CVVM. Navíc si televize pořídila vlastní agenturu Kantar, která pilně manipuluje průzkumy veřejného mínění, varuje publicista. Způsob, jakým ČT komentuje volby v USA, Černocký považuje za úsměvný. Svůj postoj argumentuje tím, že se jedná o kopírování stanoviska a komentáře CNN. Zjevně antitrumpovské hlásné trouby.
kde je objektivita, naše masmédia se očividně zapojila do boje za v uvozovkách nový lepší svět pod vedením Séreše a jeho liberálních milionářských bankéřských spojenců, podotkl autor. Na závěr od novináře nechybí další dávka ironie. Podle jeho názoru povstali noví bojovníci, kteří se hodlají být za nezávislé a objektivní zpravodajství ČT. Co to je ta nezávislost? No přece to, co si myslí usurpátoři veřejnoprávního média. Vše ostatní je špatně. My jsme přece ti nositelé jediného správného světového názoru, toho liberálního, multikulturního, LGBT názoru. A kdo nejde s námi, jde proti nám. Ale to už jsme tu přece jednou měli, ne? Je něco schnilého v království českém, poznamenal ve finále Černocký. A naše zpráva tím končí. A jak je vidět, pan Šarapatka se do toho tendru velice dobře hodí. Na řadě je svodka, lépe řečeno výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, která je z pondělí 7.12.2020 z nočních hodin. Podvod se stal, státní departmán obvinil politické vedení Venezuely z falzifikace voleb. Volby do jednokomorového parlamentu Venezuely proběhly v neděli. V USA vysvětlili mechanismus v uvozovkách akustického útoku proti diplomatům na Kubě. Vědci zvažovali mezi možnými mechanismy útoku i impulzní radiofrekvenční záření. Trenér belgického mužstva odmítá spolupracovat s ukrajinským fotbalistou Marianem Svedem kvůli jeho nehezké povaze. On není týmový hráč, považuje se za něco lepšího než zbytek mužstva. Šokující výsledky průzkumu. Každý pátý ukrajinský voják není schopen plnit bojové úkoly. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Na hranici Ukrajiny a Moldávie byl objeven nelegální lihovod. Potrubí o průměru 30 mm, sloužící k pašování lihu, bylo zakopáno pod zemí v hloubce kolem 1 metru. Černošská lesbička a migrantka Karine Jean-Pierre se stala zástupkyní nového prezidenta USA. Nová reprezentantka Bílého domu je přední postavou amerických homoaktivistů. V Německu mají velké problémy, je třeba si naléhavě půjčit 180 miliard euro. Tento týden bude Bundestag schvalovat návrh rozpočtu na příští rok. IT společnost Kaspersky učinila volbu mezi Západem a Ruskem. Z mnoha příčin zachová své sídlo v Moskvě. Západ dlouhodobě šikanuje tuto firmu a zakazuje používání jejich produktů. V USA zveřejnili informace o obrovských ztrátách vojenského letectva. Americká národní komise pro bezpečnost vojenského letectva zveřejnila působivou statistiku nebojových ztrát armádních letadel a vrtulníků od počátku roku 2013. Zahynulo 224 pilotů. Armáda přišla o 186 letadel. Celková škoda činila 11,6 miliard dolarů. Státní departmán USA si objednal nový výzkum záhadné nemoci, která kosí diplomaty USA. Prostě se musí najít důkazy proti Rusku. Trump plánuje grandiozní finále na den Bidenovy inaugurace. Gratulovat svému soupeři rozhodně nehodlá. Z letadla Aeroflotu v New Yorku vysadili cestující, aby hledali bombu. Dopravní policie New Yorku dostala zprávu, že v letadle Aeroflotu je umístěna bomba.
Poslanec státní Dumy navrhuje, aby se lidi vzdali dlouhých novoročních svátků. Prý se to negativně odráží na zdraví lidí a poškozuje to ekonomiku. Na Západě prohlásili rok 2020 za nejhorší v historii. Jedná se o časopis Time, který to uveřejnil. V Rusku se jim vysmáli, co pak lze letošní rok srovnávat například s utrpením sovětských lidí v letech první světové války nebo v letech 1942 či 1943. Co pak je letošek horší než to, co museli Rusové, ale i další národy prožívat v 90. letech? Západ je paralelní svět, kterému je dobře, když nám je zle. To není nějaký přírodní zákon, to je důsledek jejich politiky vůči nám. Ale my chceme, aby u nás bylo dobře. Zdali to bude znamenat, že na Západě bude hůř, závisí jen na tamní politice, mimo jiné i vůči nám. USA neustávají vzájemné, často krvavé potyčky mezi stoupenci Trumpa a Bidena. Vypadá to, že rozkol se ve společnosti stále zvětšuje. Proč v Baku probíhá řízený únik videí dokládajících barbarské řádění azerbajdžánských vojáků na dobytých územích Karabachu? Azerbajdžánští vojáci zuřivě ničí vše, co jen trochu připomíná Armény, jejich svatyně, pomníky, obydlí. Důvodem je psychologická válka. Chtějí zabránit tomu, aby se arménští obyvatelé vrátili v civilizovaném světě, ale sklízejí pohoršení a odpor, dělají svému národu, ale i náboženství medvědí službu. Letá sibirská babička zvítězila nad koronavirem. Lékaři Krasnojarské okresní nemocnice pro veterány válek vyléčili z koronaviru ženu úctyhodného stáří. Mimořádná událost bazénu v Astrachani. Záchranáři evakuovali z budovy bazénu sportovního komplexu Dynamo 20 lidí. O život některých dětí zápasí lékaři. Hospitalizováno bylo 26 osob, z toho 19 dětí. Příčinou událostí byl únik chloru. Prostředí ho nakonec bylo 25krát víc, než připouští normy. Z Ukrajiny vypustili směrem ke Gorlovce ukrajinskou vlajku zavěšenou na pouťových baloncích. Pochybná akce byla věnována dni ukrajinské armády. Koronavirus v Rusku. Počet nakažených za celou dobu epidemie se přibližuje ke 2,5 milionům. Rozvod Velké Británie a Evropské unie. Dohoda je ohrožena zmařením, jak píše The Guardian. Hrozí zmaření dohody, pokud Evropská unie nepřijme podmínky Londýna. Na Ukrajině byl zaznamenán výrazný pokles počtu nových případů nákazy koronavirem. Tento v uvozovkách zázrak, ale má své vysvětlení. V souvislosti s víkendovou karanténou bylo rozhodnuto, že se sníží počet testů téměř o polovinu. Místo obvyklých 40 až 50 tisíc testů jich bylo provedeno jen 27 881 a z velkého vítězství se stává velká ostuda. Byl zveřejněn seznam regionů Ruské federace, kde nejméně podléhají škodlivým návykům. Už tradičně první místa zaujímají republiky Severního Kavkazu, nejhůře jsou na tom na Sibiři a Dálném východě. Omezení pohybu mezi objekty federace. Rusové jsou vystrašeni zprávou ministra zdravotnictví o chystaných karanténních opatřeních. Došlo k náhlému úmrtí ukrajinského vojáka v Africe, Demokratické republice Kongo, Sergej Savčenko. Zde působil v rámci mírových sborů. Příčinou smrti bylo náhlé selhání srdce.
Coca-Cola a Porošenkův rozhen byl zveřejněn seznam firem, které se na Ukrajině nejvíce podílejí na znečišťování životního prostředí plasty. Turecký soud schválil rozhodnutí ohledně novinářů ruské televizní stanice NTV v Istanbulu. Minulý týden se objevila informace, že by mohli být obviněni ze špionáže, protože natáčeli v bezprostřední blízkosti podniku vyrábějících drony Bayraktar. Dnes bylo rozhodnuto o jejich vyhoštění do Ruska. Vyšetřovací výbor Ruské federace uveřejnil další podrobnosti ze zmařené diverzní akce SBU na území Ruska Belgorodské oblasti. Na hranici s Ukrajinou byly zveřejněny i fotografie mrtvého těla zlikvidovaného diverzanta. U diverzanta našli mimo jiné zbraň, zásobu munice a přístroj pro noční vidění. Ruský vicepremiér se vysmál americkým úřadům, které oznámily, že lidi narozené na Kurilských ostrovech považují za občany Japonska. V takovém případě jsou obyvatelé Aljašky občany ruské carské říše. Anglický fotbalista s velkým gustem pomocí elegantního v uvozovkách skluzu zlikvidoval rohový praporek s duhovým symbolem sexuálních deviantů. Od rozhodčího za to dostal žlutou kartu. Armádu je třeba vycvičit k vojenskému dobytí Donbasu, říká bývalý náměstek ministra obrany Ukrajiny, a pak už jen vyčkat na vhodnou chvíli. Putin a Merkelová projednali situaci v Náhorním Karabachu a Donbasu. Oba zdůraznili, že nejdůležitější je splnění závazku ze strany Kyjeva. V Permském kraji byl zaregistrován masový úhyn krav kvůli neznámému viru. Uhynuly desítky zvířat, jejich mrtvá těla byla umístěna do biotermických jam. Ve Lvovské oblasti zahynuli dva starší vojáci ukrajinské armády, vydali se na rybolov na zamrzlou vodní plochu. Původně pevný led ale po nějaké době povolil a pod jedním z nich se prolomil. Druhý se ho pokoušel zachránit a zahynul rovněž. K události došlo poblíž Javorovovského polygonu. Nejnovější britská letadlová loď byla zatopena kvůli závadě na systému hašení požáru. Informuje o tom The Sun. Událost si vyžádá několikaměsíční opravu. Je na čase obnovit trest smrti. V Taganrogu bylo vyloupeno letadlo soudného dne. Neznámí pachatelé vyloupili vzdušné velitelské stanoviště letadlo IL-80. Ztratilo se mimo jiné 39 kompletních radiových stanic. Ztráta byla odhalena 4. prosince. Letadlo je určeno pro řízení vojsk v podmínkách jaderné války. Proto bývá nazýváno letadlem soudného dne. Politolog Evgenij Satanovský říká, že krádež cenného zařízení z opravovaného letadla se nedá kvalifikovat jen jako zlodějna v obzvláště velkém měřítku, ale také jako záměrné ohrožení obrany schopnosti země. Pachatelé, kteří budou brzy podle zanechaných otisků prstů nalezeni, stráví větší část zbytku svého života za mřížemi. Přísné tresty si ale zaslouží i ti, kteří měli tak důležitý objekt hlídat. Další předstírání v Luganské republice zareagovaly na další prodlužování zákona o zvláštním statusu Donbasu. Kyjev prostě jen potřebuje, aby Západ měl co nejdéle dojem, že ještě nevzdali plnění minských dohod. Svět očekává rekordní zdražení potravin, říká vědec. Očekává se také obtížné období pro zástupce drobného podnikání.
Světlana Tichanovskaja žádá USA, aby prohlásili běloruské policisty za teroristy. Šéfka běloruské opozice požaduje zahájení mezinárodního vyšetřování postupu běloruské policie. Trumpův poradce učinil prohlášení o předání moci v USA Larry Kudlow. Poznamenal, že USA jsou zemí s nejsilnější demokracií na světě. Ukrajina podnikne rozhodnější kroky v otázce urovnání v Donbasu, pokud na zasedání 16. prosince zjistíme, že vše stojí na místě, prohlásil Leonid Kravčuk. Bývalý vůdce nacistického pravého sektoru Dmitrij Jaroš v souvislosti s událostmi v Zakarpatsku vyhrožuje Maďarsku v uvozovkách přinucením k míru. Máme tu neskutečně složitou situaci. Ministerstvo zdravotnictví prosí USA o vakcínu proti COVID-19 v režimu testování, a to v co nejkratším termínu. Zpráva je z Ukrajiny. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních deskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.